Já jsem Xero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Tentokrát to bude povedená bitva s IS-7, což je desítková ruská hevina. Bude to na mapě Doly, v příznivém matchmakingu 40 na každé straně, s tím, že jelikož tento stroj je docela pohyblivý na hevinu, tak se rozhodnu jet pod kopec. Pod kopec a to na pravou stranu té části uprostřed toho kopce, nebo uprostřed té oblasti pod kopcem právě, kde jsem teď, nemůžu využívat svůj skvělý haldown. A tady vlastně prosedím větší část bitvy. Hnedka první rána příhodně do toho boku té IS-8, to nebyl vůbec problém. Tady je to docela šťastná rána, že jsem probil to prase. To bylo snad i APčkem a probil jsem ho do superstruktury. To bylo štěstí, ale tak nestěžuju si. No a teď mám tady před sebou IS-7 a na levé straně STčko, který kouká úplně kam do háje a já tady, kdybych tu ránu nepokazil, tak jsem do něj mohl dát krásnou ránu. To prase nebo to VTčko mi dal teďka hečkem a těma hečkama mě tam budou klepat velkou část bitvy, protože mě nebudou schopni penetrovat. IS-7 udělala chybu, věděla, že na něj koukám, i tak se podívala z jeho strany doprava na to naše STBčko na kopci a tím pádem mi ukázala bok věže, není problém pro mě ho penetrovat ten bok. Sice s goldem, vidíte, že tam těch goldů mám docela dost, protože tento stroj nedisponuje nějakou úplně závratnou průbojností na svých standardních APčkách. Opět tady hečko, takže jsem to tady hezky ty wafly vysvětlil hečkem na splátek, myslím si, že pro mě to bylo výhodnější. A koukáme kolem sebe, ta IS-8 je tady prostě nějaká strašně konfidentní, snaží se tady najíždět, myslí si, že má strašně strong turret armor, což úplně tak není. Tady jsem zkoušel jenom hečkem do věže IS-7 s tím, že bych mu třeba mohl zabít střelce nebo vyřadit dělo, něco takového. A teďka teda budu zkoušet hít, nehítem, APCRkem, když trošku otočil věž, povedlo se mi, probil jsem ho. A teďka už mám nějaký damage a uplynuly 2,5 minuty hry a je to pořád 0-1 pro nepřátelský tým. Docela šťastná ráno, že se mi tady podařilo skórovat a trefit mu ten spodní plát, ten trojuhelníček. No a tady mám prostě strašně silnou pozici, vidíte, že tady prostě ukazuju jenom věž. Jsem tady schovaný za tímhle kamenem napravo, takže když tam například vyjíždí ta IS-8, tak se na ní můžu otočit a zajet si na ten kámen tak, aby byl skrytý můj bok věže. A tahle pozice je pro IS-7 vážně dobrá. Tam jsem dorazil tu nepřátelskou IS-7, tady jsem dal ránu do IS-8 a ona tady mě dingá, myslí si, jak strašně mi tady probije a ono nic. Velmi šťastná rána, trefil jsem mu tu miniaturní kopulku, tu levou kopulku, která je ještě menší než ta pravá. A dal jsem ti tedy damage. Pořád prohráváme, ale není to nějak zatím strašně markantní. Tady mě úplně potrolilo dělo, letělo to úplně někam do háje. No a nyní jsem si všiml, že tam na levé straně nás začíná trošičku pušovat ten nepřítel. Nicméně tady se ještě určitě nepohrnu ránou do toho STčka, který si tady prostě jen tak jolo na ten kopec a vůbec mu nedošlo, že tam budu. To jsem jí tady s tou padinou, která všem zajela dřív, než jsem stihl cokoliv udělat. Nicméně to STčko tady si pořád prostě fokus na to STBčko, který mu stejně pak vyfouklo ta wafle, takže už jsem si tady do něj mohl dát dvě rány úplně zdarma. S tím, že tady pokud se nepletu, tak dám ještě třetí, protože on byl prostě hloupej. Vidíte, co udělal. Ještě jsem si ho treknul, on jaksi neměl ambice na to se opravovat. A bylo tak jednoduchý tohleto s farmici, tohle STčko. Vyměnil prostě velmi dobře pancířovaný, plnej devítkový tank. Já jsem se ho sformil v podstatě celýho, dal jsem mě 4 rány. Nyní si přijíždím do pozice, abych mohl líp na tu pademku. Ona mě dingla do věže, já jsem si myslel, že mě probije potom, co jim ještě zhoršil penetraci. No, jako break joke, no. A tady jsem zkoušel ránu, bohužel krteček se nějaký tady odehrál. No a ta padina už tam se mě dostává rekt. JT si vyjel, asi nevěděl o tom praseti. Já tady tak klepnu tu padinu. No, a nyní to je teda 3v3. S tím, že já mám ještě HPčka. Ta bitva vidíte, že už je docela dost dlouhá. A teďka se tady objeví to prase, trefilo mě, což jsem, jako moc mi to nevadí. Já jsem šel teďka primárně po té wafly, protože jsem věděl, že si do ní můžu dát hečko a že se teď můžu ještě dostat na kopec. To prase nestihne přebít a já se můžu dostat na kopec. A když on se bude snažit vydrápat na kopec, tak já se můžu třeba cestu treknout a můžu tuším od ní schytat ještě jednu ránu. Takže pokud budu mít trošku štěstí. Takže teďka ta bitva už je relativně v pohodě. Vidíte, že mi došly úplně všechny goldy. A teď už třeba jenom APčka. Vozím tam
Všim 15 goldů, 10 APček, 3 Hčka, teda 5 Hček, anebo 3 Hčka, 17 goldů, 10 APček. V téhle bitvě jsem to měl 10, 15, 5, teď to mám tuším právě 10, 17, 3. Že paní prase se valí, jak jsem říkal, prase se valilo na kopec, já jsem udělal ránu spodního plátu, neměl jedinou šanci. No a tady trošičku škoda, že jsem se tomu úplně nevešel, dal mi ránu. Tady jsem ještě mohl zkusit ten kill, bohužel jsem mu ho jenom trekl a ta wafle ho teda sežrala. Ale i tak 6885 damage, Mko, high caliber 1600, no skoro 1700 base expu. Nějaký kredity za splněnou misi. Pěkná bitva, ukázka, jak lze tento stroj využít na hull down. To dílo je docela dobrý, ta pohyblivost je dobrá, celkově ta sedmička je výborný stroj za mě. Asi je teda trošku lepší IS4, protože má lepší DPMko a trochu lepší dělo. A trošičku lepší pancíř, i když tu věž má slabší, ale celkově jedná se o velmi, velmi kvalitní stroj. Takže já vám moc krát poděkuji za sledování. Uprostřed je tlačítko, kterým můžete odebírat můj kanál, pokud se vám líbí videa a nechcete přijít o další mou tvorbu. Kolem máte další videa, na která se můžete prostě jenom podívat, pokud vás zajímají. Ještě jednou vám moc krát poděkuji za sledování a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.